začíná teď. Jan Lopata, restaurace U Zábranských Praha 8, je to domácí kůň, domácí borec. Jeho kolega už to má za sebou, sleduje ho bedlivým okem, tak uvidíme, jak dopadne tohleto interní klání. Bude to již dokumentováno, takže potom budete moct chlapci udělat rozbor, jo, jak jste dopadli, hodnotit to, případně potrénovat zase. Tak, nicméně, půl minuty, už Honza ukrojil z svého časového limitu, víte, když si rozčepovává první svoje pivo, 20 sekund do konce, tak a teď je potřeba opravdu se rozeběhnout do toho finiše, zasadit vyšší rychlostní stupeň, načepovat pivo na jeden zátah. Tak, jedno pivo načepováno. Tak, a teď ještě dočepovat to druhý. Jenom upozorním porotu, že už čas vypršel. Nechci tím znervózit Honzu a teď už Honzu jenom naservírovat naším pánům porodců. No a zaslouží si potles taky jako každý z vás, ne? Výborně. No a je to. Honzo, já mám na tebe taky obligátní otázku. Jak jsi spokojen se svým výkonem? Tak, náladím spokojen, docela povedlo, ten takový větší nervozita velká. No jo, no. Nervozita tam je a taky asi ta nepřítomnost, nebo absence těch kohoutů, který jsou tady trošku jiný, že jo? Vy máte ty otočný, nádherně ta terminologie sportovní, jak tady je příprava ten zápas, tak určitě, výborně. Známe to všichni, máš to i natočený, takže asi se připojíš do té řady těch několika desítek lidí, kteří to používají. To si necháme až jako vsuvku. Honzo, ještě jenom řekni mi, tady to prostředí je nádherný. Proč bychom se měli přijít? A jak se staráte o to pivo tady? Tak, čistíme kouty, pivní cesty, řekněme, platíme, jo, tak jak máme, určitě. Šéfe, jo? O to tak? Určitě. Jo. Tak určitě. Tak, a my si počkáme tady na hodnocení naší poroty. To vás chválí, to vás cí, že se staráte o výkony. Myslím si, že kde pak máme Jardu, tomu si nasadil hodně vysokou laťku. Uvidíme, jak to dopadlo. Tak, pánové pracuji už to sčítají. Myslíš si, že se tady v tom klání místním porazil, Jardu, nebo ne? Tak doufám, že jo. Myslím, řekneš tak určitě. Tak, výborně. Pánové poroty, poprosím o vaše hodnocení. Kolik bodů? 8,5, 8,5 a 8,5. Jan Lopata, U Zábranských Praha 8.